Bola som dobrý človek, predtým než sa to všetko pokazilo. Bola som dobrá celý svoj život. Dobré ráno, dúfam, že ste si všetci spravili úlohy. Úlohy máme radi, pani učiteľku tiež. Tak keď vám dám tieto otázky, by ste mali zvládnuť ich 2 až 6 a dobré správanie. A teraz je tá chvíľa, kedy si povieme čas a dátum. Je ráno, hodín 9. 8. január. Slnko sa smeje na nás späť. A sú manželovi narozky. O môj Bože, prestaňte spievať. Deti, utíšte sa. Zabudla som, že môj manžel má narodeniny a nemám pre ňoho nič špeciálne. Mu zavoláme, môžeme mu spraviť narodeninové prekvapenie. Povedala som ti, nebudeme nič používať. To je vlastne druhé narodeniny. Daj to tam aj tak. Daj to tam. Pani Mayberry, pamätáte si, čo ste nás učila? Premýšľaj predtým, ako konáš. Zlato, co tu děláš? Drž hubu, Gerald. Kričíš ako ženská. O můj bože, co jsi to provedla? Ona měla rodinu. My sme mohli byť rodina. O môj Bože, čo som to spravila? Pred vami všetkými. Moc ma to mrzí, deti moje. Nezabudnite na všetky veci, čo som vás naučila. Všetko spravíš v živote správne, aj hráš podľa pravidiel. No aj tak sa ocitneš tu dole so všetkými tými Hitlermi a Epsteinmi z celého sveta len kvôli malému masakru, kde ťa zaslepil hnev. Tak preto som tu, aby nastalo zúčtovanie. A ona má větší kozy. Nebo o co jde? Jen se snažím pochopit to vaše malý melodrama, Zlato. Každopádně asi nemáš tucha, jak fungujeme, tak já tě připomenu. My sem s nimi živím a vy jste se pomstila a celé to vaše melodrama a všichni z té vaší píčoviny skončili tady s váma. Nie všetci. Tá kurva prežila a teraz ju všetci nazývajú hrdinkou. Aké je to prežiť tak šialenú ženskú? Ja len dúfam, že tá šialenkyňa konečne našla kľud. Ste tak odvážna. Tu sú 2 milióny dolárov. Ďakujem. Medzi tými všetkými reláciami a tie darcovské sračky zarobila zasraných peňazí. Postrelenie bola tá najlepšia vec, čo sa jej stala. Si hrdinka. Olka, ty si hrdinka. Moja mama je hrdinka. Ona je hrdinka. Ty hrdinka. Jsi hrdinka. Jsi hrdinka. Ona nie je hrdinka. Jo, přesně moje myšlenky. Moxie, netras sa, zastrelíš nám nášho jediného psa. Wow, cítim sa tu tak milovaná. Len sa zhlboka nadýchni a pusti to von. Ale to je rodina. Prečo by sme kedykoľvek mali zabiť ľudskú rodinu? Akože pokiaľ to klient chce. Možno zlého otca. Alebo rodinu mafiánov. To by bolo pochopiteľné. Ale vyhubiť celú nevinnú, očividne nevinnú, rodinu vyššej strednej triedy. Hej, ty nevíš, že jsou nevinní. Tohle děcko podpoluje psu moc asi. Tahle holka se dělá nad šikanováním Austrálanu na internetu a tenhle cápek, tenhle se 100% dívá. Presne, ľudia majú vždy nejaké hnusné tajomstvá, preto všetci končia tu dole. Vinný, nevinný nie je naša vec. Zabiť koho treba je naša vec. Zastrel ich. Mua! Ale proste si myslím, že je to trochu moc. A mohli by sme to ešte premyslieť. To je všetko. Děcka, nesu vám. Našeho nového klienta. Do prdele, Moxie, teď jsem ty uhře koupil. S bohem a nebojte se, dostaneme to zbra do 24 hodin a pokud ne, vražda je zdarma.
Odkedy ponúkame niečo také? Když si mi podpal kancelář přímo před mým klientem! Ty stupení sračko! A teď mi prosím řekněte, že je ta posraná kniha v pohodě! Myslíš náš jediný lístek na druhý břeh? Jo, mám ho. A proto si moje oblíbené ludy dostaneš malej pavosek. Fuj, přestaň. Ty jsi tak nechutnej! Nedělej, už jsi jako můj psychiatr. No nic, jdeme olízat nějaký prdele. Hovorí sa nakopať zadky. Blitz. To moje je lepší. Kurva. To bude ona. Bože, to bude tak lehký. Moxie, breší. Ja? Jo, tahle vypadá celkem jednoduše. Prostě jedna miloučka, skriplná mamina, která se vrátila ze špitálu. Hele, Moxie, nebo nech být. Už tě mám, ty děvko. Počkať, my naozaj zabijeme rodinu? Ne, nebuď kripl, zabijeme matku. Tu rodinu zničíme. Ale... počkajte, len si to premyslite. Čo to bolo, Ralfie? To nevím, Martičku, ale ať to bylo cokoliv. Bude to na zítřejší večeři. Dobre, decka, zbraně von! Jdeme si ulavit zajíčky, dětičky. Moxie, co do prdele děláš? Prepáčte, oni proste vyzerajú tak útulne a šťastne. Spanikáril som. A kdo je tady kurva nevinný, Moxie? Už od narození se nemala zasraná močka, která se živila máminýma kozama. Tak se dej dohromady, ty skurvenej kriple! Jahau, naši díra, ústup! Kam pak mi utíkáš, zajíčku? Čichám rybinu. No ahojte, maličký. Nie ste vy roztomilí? Super, nové zvířátko na hraní. Sakra. Predo mnou sa toho neschováš. Sľubujem, že tá bolesť pôjde rýchlo preč. Iba nechaj mamču Martu prestreliť si. Čo do prdele? Stola si, teď se to fakt nehodí! Ono se to nikdy nehodí, Blicí. Chtěl jsem trochu navázat na naší konverzaci ohledně mého grimoáru. Co? Jak jsi to kurva řek? Ta kniha, Blicí. Moje kniha, kterou ti vždycky půjčuji, aby si mohl dělat ty své potřeby. Ja ťa počujem, Zlatko. Kurva! Každopádně, přemýšlel jsem, že když jsem ti dovolil používat portál do světa živých ze skoro legálních důvodů, no teď ji opravdu potřebuji zpátky kvůli mé práci. Co kdyby jsme udělali malý obchod? Službičku za službičku? Nezní to víc než lákavý. Stola si, prosím tě, přesně s těma nebajíma kecama boháčů. Já se tady snažím, aby mi nezastřelili prdel. Tak zjednodušeně, jednou za měsíc, na úplněk, mi tu knihu dáš zpátky a zaplatíš mi nocí vášně fornifikace. A potom je tvoje na jak dlouho chceš, Nezní to fér, můj malý impe? Kurva fajn! Blici, už se nemohu dočkat, až ucítím tvůj slizkej v mé. Náťa! Takže ty si malý diablik, ha? Dokud se nebude... Prišiel si zavliecť moju rodinu do pekla? No nie dneska, Satan! Pekne vás pošleme späť, odkiaľ ste prišli. Milý!
Měl jsem jí na mužce, do prdele, Moxie! Satan, vraciame ti naspäť tvoje nechutné stvorenia, späť do hlbín pekla. Nech je koreň zla poctený a naša práca dokončená. Jo, promiň, tohle úplně nefunguje. Oheň nás úplně nebolí, ale jakože já to můžu nafejkovat, pokud ti z toho zvlhne. Au, kurva, tak? Vás asi rovnostranný medzi oči. Jo, to by už fungovalo. Blitz! Moxie! Tak za tuhle sračku svoji výplatu fakt neuvidíš, Moxie. Jasně, v pohodě. Prepáčte, pane. Ohrozil som nás aj našu misiu. Už sa to nestane. Sľubujem. Úplně v pohodě, ale jestli to takhle posereš ještě jednou, ošukám tebe a tvoji ženu. Mise splněna, no nic, tak padáme. Áno, dajte mi chvíľku. Potrebujem si zobrať niečo z toho domu. OK, v pohodě, jen se nezdržuj. Luny, zlato, můžeme domů. Ani hnúť. Co máš v plánu, sračko? Střelit? To by som mal. Vy ľudia ste monštrá. Ale mali by ste dostať šancu na život. Pozrite sa na vaše deti. Majú pred sebou celý svoj život. Vy sa postavíte za svoje zločiny spravedlnosti. A teraz zavolám vaše pozemské úrady, aby sa o vás postarali a že rozsudku neuniknete. Urobím to po svojom. Sakra. Máte telefón na Vilane 112? Jeden je v kuchyni. Tak na čo máte toto? To je univerzální ovladač. Mám ho pro děti. Tady je, tak co, Moxie, pohradě jsi tam vyhonil? Prosím? Hele, mě jedno, co děláš ve světě lidí, hlavně když přijdeš do práce včas, OK, to si pamatuj, Moxie, měj se! Si v poriadku, Zlatko? Je to už lepšie, láska. Iba som potreboval chvíľku to sprocesovať. Máš dobré srdce, láska. Iba trochu hlúpu hlavičku. Hurá! Viděli jste, ako to zachránil? Kurva! Môj Moxie? Další by se splněna a navíc se Moxie naučila, kde posadat každou věc, na kterou šáhne. Dobrá práce. A zabíjanie ľudí nie je také zlé, pokiaľ sa ťa pokúsia zabiť tiež. To je zvrátené. Ale zaplatil som si za to. Zase rodina.